Rádi by se zbavili pověsti týmu z chvostu tabulky VSM ligy. Loni skončili 13. Letos chtějí hokejisté Mostu rozhodně výš. V úvodu sezóny ale v závěrech zápasu postráceli několik důležitých bodů a tak se znovu musí drápat nahoru. Tak my jsme určitě chtěli být lepší než ty sezony předtím tady a pracovali jsme na tom celý léto. Momentálně nám to moc nevychází, ale ta tendence je vzestupná. Já si myslím, že když na to budeme pracovat, tak se dostaneme někam, kde bychom chtěli být, kolem toho 10. místa. Tomáš Divíšek je odchovancem Mostu. V jeho dresu hrál i v předchozích dvou ročnících, celkově ale zapsal jen 19 zápasů. 37-letý útočník se zkušenostmi z NHL i reprezentace by letos měl Most táhnout celou sezonu. Herně to letos vypadá lépe než loni. Svůj podíl na tom určitě má i trenér Jiří Doležal, který se po pauze vrátil k trénování. Já jsem měl asi jenom rok pauzu, jsem byl u mladšího dorostu na Slavii a jako mě to lákalo čím dál tím víc ty chlapy dělat, takže to rozhodnutí přišlo sice trošku později, protože Most mě oslovil už během té sezóny loňský. Mně se nechtělo od těch kluků odejít během té sezóny, takže jsem to odmítl a pak po delším přemlouvání jsem vlastně se do toho vrátil a jsem tady. No. Pod dohledem má i své syny Jiřího a Tomáše. Oba jsou hráči Litvínova, který s Mostem úzce spolupracuje. Není tedy vyloučené, že by se na střídačce mohli sejít všichni. Tak jako určitě to řešíme, ty situace, který kluci mají v zápasech, nebo i Tomáš teď tady. A je škoda, že prostě Jirka je zraněný a Tomáš pořád na tu svoji větší šanci čeká. Ale samozřejmě to rozebíráme, ty situace, bavíme se o tom, protože Jirka bydlí kousek od nás, Tomáš taky, takže v tom styku jsme a já doufám, že je to posouvá. Most i letos funguje jako litvínovská farma. Mladí borci jako Martin Hanzl nebo syn litvínovského kouče Radima Rulíka Adam, tedy zkušenosti mohou nabírat od ostřílených borců, Divíška Marka Pince nebo dokonce 44-letého Jana Alinče. Tak určitě kluci jako divokali, tak vždycky se mi snaží co nejvíc pomoct, předat mi co nejvíc zkušeností, ale myslím, že vlastně úplně nejvíc se mi snad snaží pomáhat vlastně Honza Novák, což je vlastně taky jeden z těch nejzkušenějších hráčů u nás a je to obránce, takže ten to vlastně vidí ještě z mýho pohledu úplně jako nejlíp, tak u toho určitě. Ty kluci, ty mladší by se od těch starých nebo starších, abych byl přesnější, měli hodně to naučit. Teď je otázka, jestli ty starší hráči jsou schopní ještě trošičku se přeorientovat na ten modernější hokej, kdy dneska je to přímočařejší, všechno rychlejší, takže tam si myslím, že nastává trošičku jakoby to, v čem ty kluci se hledají, že ty starší to řeší trošku ještě jinak, než by měli. Ale je to o tom, že když ty kluky máte v tréninku, tak se to dá sladit. Oproti loňsku má Most určitě kvalitnější kádr. Znovu ale bude spoléhat na pomoc hráčů Litvínova. Vysněný postup do play-off je zatím hodně daleko. Není nereálný, pokud se ale povede, bude překvapivý.